se zabrat. Tak to mám se stačit. Normálně zastavit, ty vole. To je všechno. Ty vole, jdu bolej do mě jako svině. Já jsem křičí, že jo. Běž, ty to není. No, určitě ne, já mám nohy úplně. Sragoro. Co? Co ty tady fňukáš, ty? Fňukám. Jo, lidka mě bolí. A dá se to naučit rychle. Tak ukáž. Když tohle uděláš, tak mu říkáš, že to jde naučit rychle. Jde to naučit rychle. To je jednoduchý. To je lepší. Co to natáčí? Bezradný motorista.